Michal Buchtík dneska nejlepší hráč týmu Black Hawks z utkání proti Los Bomberos z prvního zápasu semifinálové série. Tak, jak se ti dneska hrálo? Tak, mně se hrálo celkem dobře. Ten zápas měl hodně velké tempo, hlavně z začátku. Jsme nestačili, hlavně moje line, my jsme se nejak sehráli, ale o druhé třetiny jsme prostě věděli, kde kdo stojí a šli jsme si za tým prostě dát góly a vyhrát toho utkání. Dneska se to docela dařilo, ten výsledný stav byl myslím 4-10, jestli se nemýlím. Ty jsi na to dokonce přispěl dvěma góly, co ti bylo hat-tricku? Tak hat-tricku. Těžko říct, no šance byly, ale bohužel golman taky jako chytal, pochytal hodně věcí a já jsem hlavně rád, že jsem přispěl tým dvěma góly a že jsme vyhráli první zápas tohoto semifinále. Ty jsi dneska nastupoval v poměrně netradiční léně, kde tam byla převaha holek v té léně. Jak se vám hrálo dohromady? Tak jako perfektně se hrálo, holky perfektně přišli dozadu, tahali nás, taky podrželi. A co nám to říct, prostě skvělý přínos týmu a i nešlo poznat, že to byly holky, prostě super hrály. Je nějaká akce, kterou si dneska vypíchneš jako nejlepší tvoje, která se ti fakt povedla, kterou nám popíšeš? Tak pro mě asi nejlepší byl první gól, kdy vlastně myslím, že i golmana jsem hodně překvapil, protože to byla střela z nulového úlu a ta střela mě neskutečně sedla, byl to přesně do šibenice a myslím, že golman tam neměl moc šancí tohle chytit. Takže tohle byl asi pro mě nejlepší takový moment dnešní utkání. Tak jo, ještě něco, co chceš dodat? Tak já bych chtěl hlavně poděkovat svojí formaci, hráli jsme skvěle a hlavně celému týmu, utkání bylo perfektní a já bych chtěl klukům hodně poděkovat. Tak jo, díky za rozhovor. Radek Husák a Karel Husák, trenéři dnešních dvou týmů Los Bomberos a Black Hawks z dnešního utkání prvního semifinále. Tak pánové, jak nám zhodnotíte dnešní zápas? Začneme u týmu, který dneska dal 10 gólů a vyhrál. 10 gólů, no to je... Ono ti se je to těžko. Ne, samozřejmě nějaké chyby tam byly. První gól úplně zbytečné, nepovídali jsme si hráči před bránou. Třetí gól taky zbytečné oslabení, který jsme zahráli docela dobře, ta třetí lajna. Myslím, že to byla zrovna u toho, ale brankář nepozorný, zbytečný gól. A ten zápas prostě do konce druhé třetiny nebo relativně do začátku třetí třetiny mohl byl vyrovnaný, dá se říci. Jo, my si myslím, že trošičku více, když jsme mohli mít jakoby my, měli jsme tam nějaké šance. A soupeř taky a to štěstí se mohlo přiklonit jak na stranu soupeře a já jsem rád za to, že štěstí se přiklonilo na stranu naši. Tak jo, Justo, co ty? Věděli jsme, že zápas byl těžký, s tím jsme počítali, šli jsme do toho, byla nějaká raná taktika. První lajna se snažila, seč mohla, jak byli na ledě, tak dělali všechno pro to, aby jim to znepříjemnili soupeřům. Nedařilo se, prostě vycházelo to soupeřům jak mohlo. Druhá třetí lajna měla jasné úkoly jít do nějakého zakončení, udělat tam tlak. Jak říkal Karel, dvě třetiny, takže to nějak šlo, ale od třetí třetiny se to úplně rozpadlo, všechno špatně, nějak přestali hrát, zůstali prostě čekat, co bude a soupeř to využil. Karle, vy jste poměrně ve velkém stylu zvládli to předkolo, kdy jste porazili Rakety a ve dvou zápasech v podstatě nebylo o čem hovořit. Je něco, co jsi měnil z toho zápasu předkola do zápasu semifinálového, kromě části sestavy teda? Samozřejmě, jak říkám, bohužel nescházíme se v nějakým stálým složení, takže ty úkoly těch line se mění. Změně ta první linea hrála nějak pospolu, tam jsme hráli to stejné, co jsme hráli v tom předchozím zápase. Druhá lajna zase byla v nějakým jiným složení, tam jsme to nechávali jaký otevřený. Třetí lajna zase měla nějaký jakoby úkoly, jak to hrát a spíš prostě se týká těch třetích line, tak se snažím se ty kluky jakoby a holky učit a tam jakoby nejvíc se opravovat z těch chyb, protože těch chyb je tam samozřejmě nejvíc. Radkovi, naopak jste měli pauzu, kdy jste hráli jenom nějaké přátelky, na které ještě ten tým se nesledl úplně kompletní.
Bylo to nějak znát na tom projevu toho týmu? Bylo to znát i v těch přátelákách, co byli, tak odešli dva hráči z první liney, neodpadli, takže to bylo takové dobré přátelské utkání. Takže ta příprava tam byla, bylo to takové spíš lehčí, než ta příprava na to playoff. Ale myslel jsem si, že tým je zkušený a že se na to připraví kvalitně, což chvílama vypadalo, že aj by to šlo, ale pak psychicky a fyzicky myslím si, že neodpadli, ale psychicky odpadli a bylo to znát na tom výsledku. Pánové, byl to první zápas série, teďka v podstatě jede se dál, potřeba se oklepat a budete něco měnit, nebo je něco, co můžete prozradit do toho dalšího? Oklepávat nějak, jako... Nemáš pocit, že by to mohlo mít nějaký negativní? Ne, samozřejmě negativům je možná, byť to skončilo 10 negativům, je, že to možná skončilo 10, jo. Protože důležitý je do toho dalšího zápasu nenastoupit s nosákama nahoru a jít po každém střídání, jo. A tu pyramidu nějak stavět z pořádných pevných základů a to, co bylo dneska, tak nemusí být příští týden. Takže prostě stát pevně nohama na zemi a tu dřinu tam odvést a potom teprve to štěstí se přikloní třeba k tomu týmu, co chce víc nebo co je lépe na to připravené. I psychicky. To je ta psychika, jak mluvil tady Radek, tak je hodně důležitá. A jak hráči u mě, tak asi hráči ostatních týmů, tak kolikrát s tou psychikou nemohou pracovat. Radku, co ty, jak budou probíhat teďka přípravy na ten další zápas? Určitě kluci si to musí srovnat v hlavách a příští zápas začínáme od nuly na obou dvou stranách, takže uvidíme, s jakou konstelací hvězd přijdeme v sobotu o 9:30 předpokládám. Tak jo, já vám děkuju za rozhovor. Děkuji.